Ja, kdo jede? Já. Ale seru na to, protože mi to nějak nejde. Už jsem v zóně. Na tebe je vypsaná odměna, jo? Na koho? Na Izu. Ale dva u mě vyvesíš se na moře. A takhle se rodí ostrovy. Hele, tady jsou parchanti dva. Jseš moc daleko od nás. Tak já počkám, Raši, já nebudu se ničeho pouštět sám. A pořád jsou na stejném místě, jo, 200 metrů od nás. Nebo už se pohli. Teď jsou tady ve vesnici, tady v tom. Já tady. No já, že jsem šel zadem, víš, tak právě proto. Střílíš ty, jo? Jo. Takže oni dej tebe jenom zatím. Ty vole, to jsou tak daleko, jo. Hm. Jsou bez vodu, no. Aha, no tak to jo. Já myslel někde tady poblíž. A už ho vidím, jak to označuješ. Ty vole, to myslím. Jasně. Chtěl to nějakou pořádnou šnuchu, tohle to je hovno. Kam zalez ten kokot? Před tebou je, tady. U těch. Záda. Jedno jsem dostal. Ježíš, ona jde zóna, jsem zapomněl. Si tady střílím, ty vole. Nikdo mi nic neřekne. To vidíš, ne? A já nekoukal, já jsem byl zažraný, abych někoho trefil. Někdo tady běhá. Díky. Naproti nám. Zádu tam. Sám někde. Prdeli. Teď tam běžej. Jsou tady. Tři. Ale nejsou z jednoho manšaftu. Střílej po sobě, abychom se do toho mohli trochu mísit. Já
Ale dej si bacha, už je zóna. Jo. Ty máš hezký věci, kámo. To byly vykrásce i v co, hajdlové. Vole, 13 zabití, to je v prdeli. Ty vole, tady je semeniště. Chcete někdo něco? Tady se dá, jo, aha. Chcete někdo něco? Aha. Ty svině. Sniper od někud. Má někdo z vás katanu, nebo ne? Ne. Tak je tady někdo s katanou. Já tady. Okay, to je svině. On je zezadu, viď? Jsem nahoře. Nahoře tady přijde. Bacha, on je tam. Ty vole. Ty vole, co to bylo za čuráka, hej. Aby si chcív do rána, ty hajdla. Ty vole, už po druhý. No, ty vole, ale já mám 15 kilů. Já nulu. Jseš tak šikovnej. Počkej, kolik máme. Yeah. Buzeranti. Mě dojeval brokovnici a hajzl zadný. Saty, bum, bum, bum. Mám novostrůvek. Můžem.
Ty jsi to čili nějak brzo, ne? Jak to vám? Ne, něco to ukazuje, že jste nějak moc daleko ode mě. Někoho slyším, ale nikoho nevidím. Tady zavnitř. Ty vole. Hej. Jako kámo, si myslíš, že když sem přijde, že si z tebe sednu na prdel? Tady nic, před tebou. Jdu mizerno. Někdo si tam hraje. To bude nějaký provokatér. Chci, aby jsme šli ven. Jako snajpříčku a bylo to super. Budeme muset najít něco. Tady máš zrovna. No, tady je obyčejná. Se má kokot? Co ona?
kurva to kope. Už je pod ní. Kurva. Koupil jsem to. No prdolo. Na stejném místě. Já jsem tě chtěl zachránit. To je dobrý. A kde... A... Teď jsme v piče. Hej, tak. 15. 2-2, 15. Tak ještě poslední. To musíme dát. No tak pokaždý to nějak dá, člověk. Oh, jo. Co bez dneska nedávají to, ne? Kremina, protože byl minulý poslední díl. Jo, dávaj poslední díl, když to čili zločine. Podělujte. Tak povídej. Co my zase budeme čumět na ty posraný dobrý zprávy, nebo na nějakou jako kukoťárnu. No a koukám na jedničku, tam dávají tu místo činu. Dávej, my na to taky čumíme. Jo, na první dávají dobrý zprávy, jo. Na ty musí někdo jiný koukat, víš co, vehementně. Jo. No pak mi řekneš, že ne... Že se jí to taky líbí, nějaká takováhle píčovina, jako je zóna, nebo co to má být za sračku, že se jí to líbí, tyba. Říkám, no tak to se mě posrzá, jo. Moldavsko-Česko, přímý přenos. Kolik pracíme utkání? Takže když neusnu u místa činu, tak v půl desátý jsem tady. Co, ty máš zítra volno? No já hlídám Adélu, já jsem doma s Adélou. No, tak to nenapíšeš rovnou. Jako, co? Že jsi doma s Adélou. A tak já celý den sedím u počítače, ty vole. No já taky ne, já jsem dneska přesazoval slunečnice. No ale takhle večer, když to, tak včera jsem taky chtěl, že jsem pak vytuhnul, že jsem se to vystřelil. No mě to došlo, že jsem to tam, když jsem do půl jedenáctý tam neměl ani zprávu, říkám a tak ten vytuhnul, nebo šli s manželkou dělat další děti. Jo. Takže v 10. možná se dostavím, uvidím. No uvidíš. Ještě nás nezalomím. Já se stejně půjdu dolů najíst, uvidím, když tak půjdu nahoru. To hrát nebo čumět na partičku, ale hlavně já zítra musím jít
domů, ty vole, jdou mi dolet internet. Tak musím jít domů, ty vole, snad tam ten blbec dorazí, abych to stíhal zpátky. Káťa ještě furt doma? Ne, už chodí do práce, že ona má přijet mezi druhou a čtvrtou. Jo. A ona má do půl pátý. Jo. No a já můžu fustípejt jenom tak maximálně tak do půl pátý, už musím být na vlaku, jakoby. Takže já odsaď vypadnu někdy v jednu. A než se dokodrcám nahoru, jak to taky chvíli trvá. Ty vole, jsem pára lidí. Už po mě střílel. Já už slyším, jak tady někdo chodí. Jaká chuje. Nějakou pistolu už aspoň mám. Tak to je důležitý. Ty pičo, vole. Jak si to jako představuješ oknem střílet, ty vole, do, lidem do okna. Ty mrtko jedna. Nožičky tě zklamaly, viď? Ono, když s nima hejbeš ty hajzle jeden. A co ty tady s tou brokovnicí si myslíš? Že se tě jako budu bát, nebo co jako? Volkačkou jsem tě dorazil, viď? No, to čumíš, co? Ty vole, vy jste takový voráchlí tady všichni. Huzny. Ty vole, to bude nějaký rychlý, ne? Jo. Ty buzrace. To je sráč. To naši máš tam dva týmy. Dobrý, tak vidíš, kolik mám nábojů? Tak se modli. A je ta šedivá, no já ti nevím. Kokot jeden. A myslím, že dáme ještě jednu, ne? Kokoťák jeden. A já ti dám ty hajzle, vole. Dostaneš to začítování. Continue, to si piješ, kamaráde. Máš to začítování, vole. Aby ti srti rozbil ovladač ty hajzle. Posadám se. Odňazí tou kobrou kurvu. Vop, tam Candle Star. Zahraň ti. Ale to tady kroutí prdelí. No. Přestane zrovna kroutit prdelí.
No, už kroutí znova. Ale tady někdo vyjazoval Golding. Tak jdem znova farmu. Mm-hmm. Já jsem debil. Co je? Jo. Stač se. A tak posledně si jaký dojít půlku mapy. Zdar, nedám V1, V1, na tohle to už jsem dost starý, abych si vole musel masírovat takhle jako. Jediný co tady umíte všichni ty vole, dáš V1, V1 ty vole. Zájezd do mateřské školky. Kde seš ty hejzla? To jsi nečekal, že se zpoza rohu vyrojejí dva, víc, vole? A co ty tafy se krčíš? Kde seš ty, hajzle? Ty buzranta. No tady seš, ty mi utíkáš. Ty buznobilko. Kundo. No, dejte mi pistoli nebo trefí mě. To neděláš dobře, Jaromíre, že utíkáš. Jsem mi řekl, ať mě neprovokuje, ale to co jsem nedělal říct, ne? Ty jsi někoho zabil, jo? No co si pěk, mám prvníky. Ty vole. A to jsem ještě měl jenom snajpera. No tak šikovnej kvůl. Takže jsem i snajperem dal na blízko. Jo, tak ona je to puška na dálku, ty zabíš na blízko. No tak já nic jiného neměl. Když jsem na ní vytáhl sekeru, tak se mi strašně začala smát, no tak. Jak jsi to poznal, že se ti smála? A tak, jelikož s pistolem přepla taky na sekeru, jako tak. Tak jsem toho využil. Jo, a zase si snipu a střelil jsem snipu. Jo, jo. Jo, stejně jako tamhle typu nás teďko jdou. Tak pojď blíž, Venco, pojď. Kde jsi se včera bol? No to nevím, kde včera bol. Ale vím, že tady jsou rozházený po cestě náboje.
La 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 la. To ta slepica, slepica! Už není slepica. Já jsem třeba po slepici. Takže záhne byla. Aha, nemám náboje? Ty nemáš náboje? No co to kostalo? Chceš zlatou snipu? Hele. Mám modrou. No ti můžu dát zlato, jestli chceš. Ale je to tady na jedno nábojnici. Tu mám modrou. Dobrý. Mám nějaký náboj. Na to chceš filmovou snipu? Tady se nedá vytažit. No já to mám zaplý, že mě jo, ale jinak když skočíš, tak si rozbiješ hubu a zlomíš si nohy. Dobře, tak to já budu tak. Když to nemáš. Já nevím, jestli mají zaplý ty achievementy. Vole, bych potřeboval někde splašit nějaký štít, ty vole. Piče, co to bylo, hej. Chceš štít? No jako shield, jako tu zelenou sračku. Ne, modrou vlastně. Šumeno všechno okolo tady. Kugácká pena někde tady hlučí. Tady jak to jsi tak modrý. Jo, dík. Já ještě tak zbyla jedna lahvička. Dobrý. No to akorát jde. Asi mi tam nechalo. Bo mohlo. Další slepica. Utíkej, utíkej. Jako pokus dobrý, hele. Hapalalao. To jsem přijel tím autem.
Já jsem dobrý řidič, hoď v klidu. Les. 300 nehod a ani jednu jsem nezavinil já. To víš, James Bond se učil ode mě ty kritické jízdy. Já se zrhnu. Romane, víš o tom, že za zádama ti skáče takových banda maniaků? Jo. Mm. Tak ještě, že mám dobrou ochranku. No, to je dobrý, ale on ten jeden debil má snipu. Mm, a už si jde pro mě, kokot jeden. Tak pojď blíž. Ty vole, už, už jsem to nakoupil. Čau. Romane. Dík. Tak nic. Smrtko. Další sem jde. Ty vole, mě zrovna došly náboje. Tak nic. Já už jsem si říkal, kdo to jde, tyho, že mě někdo zabije. Běž, jde za mnou, Iza. Tak tohle by bylo oprdel jako. Tak trošku. No, když ti došlo i náboje, tak hodně. Protože já ty kokocký věci pořád nabíjím, teda. Když je nepoužívám. Zase odsaď, no, než se někam dostaneme, tak zase jdeme do prdele. Já bych venku moc nevyčuhoval, protože jsem slyšel nějakýho blba, jak jel nahoru. Šikovnej Román. Ještě, že tě mám furt zaprdelý, jo.
Někdo za tou naší prdeli utíká před zónou. To je nám tady běží ta bountyna. Že bych si akorát počkal někde ve vejšce. Budou docela dost oslabený idioti. Už je tady. Běží kokot. Kamarád můj zlatý. To byla ta naše bountyna. Robane, dva nedáš. Zkus toho jednoho. Ty bronto. No, šikovný kluk. Ale sevřený kulky, sevřený půlky. Proč? Já stál nahoře a jednoho jsem ti sejmul. Bys to měl lehčí. Já už jsem věděl, jak vytáhl ten meč s tou katanou, tak jsem si říkal tak. Co tam dělá? Co tam dělám, bacha, nahoře na baráku jsou dva snajpry. Ty jsi tam šla katanou, viď? Ne, mám sniku. Jo? Ale asi budu zdrhat, až to máš dolů. No, tak zdrhneš ty k nám dolů. Já se snažím. Já už se stavím. Vážně nezabijou. Dáme to trochu rychlejš. Ty vole. Kde jsou? Za mýma zárama. Teď jsem si koupil boukačku a jdou po mně. Koupil jsem to. Já jsme v důlku. No, já se snažím vyběhnout, abych se mohl schovat, počkej. Jdeš. Ty vole. Jak tam pířskou. Kde je ten buzerant? No jak proti. Tady je. A druhej sem taky běží. Tak zatím. Tak zatím. Už jsem jich zabil. Psi? No zapadli do blbý díry, no. Tak když tak napiš. Jo, napíšu ještě. Tady lokrovali.